Okay, takže na zdraví, já jsem Michal na 14 a tentokrát vás vítám u mýho dalšího 24. dílu z naší série map od fanoušků. Tentokrát jsem si tady pro vás připravil další mapu a bude to od uživatele Filipek Smika nebo Filip Smika, říkejte tomu jak chcete. Každopádně připravil jsem si od něho tady vlastně další mapu, je to vlastně už v pořadí druhá mapa a myslím si, že se do toho můžeme rovnou vrhnout, protože si myslím, že tady na ta mapa bude určitě nějaká další speciální informace a pravidla. OK. Ahoj, tohle je má druhá mapa, ale hodně kratší. V téhle jde jen o jednu věc, a to je tlačítko Start. I když u každého tlačítka je Start, tak to je kvůli tomu, že to tlačítko honíš. Nic nenastavuj, dobře? Tak jo, tohle to bylo jako úvod docela dobrý. Myslím si, že můžeme jít rovnou dál. Tady máme jakoby Start tučně napsaný několikrát. Kromě toho samotného to. Jo, tady je to, já ty vole, tady hledám jak Magor. Každopádně, OK, to nás tady dalo dál. Já nevím, jestli se tohle to mělo stát, protože nevím, no. Jo, ono nás to možná mělo jakoby dát dál, já to tady možná ještě takhle spravím, jednu maličkou věcí. A tuším, že nás to mělo dát semka, přesně tak. Tlačítko, super. Tak jo, v téhle mapě, speciální mapě, jde o to, aby jsme vlastně chytili to tlačítko. A protože nám to tlačítko utíká, tak bychom si měli dávat pozor na to, kam šlapeme a měli bychom jako být dál. Každopádně, já si myslím, že můžeme jít rovnou jakoby do toho, nebudu to tady nějak zdržovat. Přece jenom, jako, strašně se mi líbí, že vás tady tato série nehorázně baví pořád a prostě jakoby nekladete žádný odpor na to tady tuto mapu nebo tady tuto sérii natáčet. Podle mě je to super. OK, tak jo, to nás možná mělo za sebe jako, jakoby někam dát. Ale OK, dalo nás to dál. Čudlík se schoval mezi ostatní čudlíky. Tak schválně, já tomu dám, zkusím tomu dát tip. Jo, raz, dva, tři. Hele, budeme to tady muset mačkat tak idioti strašně moc krát. Já vám říkám, že to bude někde úplně na blbém místě, který velmi nikdy nenapadne zmáčknout ani. Budeme to dělat pořadě, jo. Nejdřív uděláme všechny ty čudlíky, které jsou na zemi. Teprve potom zkusíme udělat ty další, které jsou například na stěně, aby jsme v tom neměli zmatek. Bez tak to tlačítko tady nebude ani. Jedno tlačítko mám u sebe. Ale OK, dostali jsme teda dál. Hodnocení pomocí tlačítek. To samé jako na té cedulce vedle. OK, tak jo, super. A tenhle máme ještě co? To je jakoby, jo jasně. Jo, a tady máme 10, super, 10 perfektní, děkuju. Mapa za to určitě stála, sice byla trošinku kratší, tady tohle z toho video bude totálně krátký, ale i tak si myslím, že to bude super. A OK, tady tohle to nás teda portlo úplně na samotný začátek, já to tady teda ukončím, dámy a pánové. Já vím, že tady tohle z toho mapa byla trošinku kratší, ale doufám, i přesto, že to bylo kratší, že se vám tady tohle to video líbilo. Budu určitě rád, pokud to hodnotíte palcem nahoru a pokud byste mi chtěli poslat nějakou mapu, pošlete mi ji na můj e-mail, který se teďka bude nacházet na vrchní části obrazovky. Já už to tady nebudu nadále zdržovat, doufám, že se vám video líbilo a my se vlastně uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.